malý vlny teďkom, takže máme longboarda, takže jenom tak na pohodku si tady prostě cruisujem. Mají tady borci, co nám to tady ukazujou, jak se to dělá. Tak, rum a kola, nejlepší kombinace. Musíš, na Hawaii. Musíš to trošku zapít, no? No, to je správný poměr. Tak, tady ten můžete vidět, jak se dělá kokos. Jak se loupe kokos. Oh. Jo, jo. We get it. No, vidím, že Daveovi se tady hodně líbí, má tady co potřebuje. Ukážte, kolik voltů to má? To jsme se nedozvěděli. To se dozvíme, až jak to vypíjeme. Dozvíte se na konci našeho pořadu. Možná je to bez voltů. Co Míša, jak se Míša vidí tady na Hawaii? Je to dobrý. Je to dobrý. Nechcem si půjčovat bajky, protože jsou drahý. Nechcem si půjčovat skutry, protože to je mega drahý. Tak jsme si řekli, že nebudeme přece jen tak šlapat něco, jak jsme si půjčili tady mašinu normálně. Nám to za 100 baků na den, můžeš s tím jet kamkoliv. Yeah, so it's time for another adventure, yeah? Definitely. Where are we going? We're going to the beach to kitesurf.